Čo tohle bude nehoráznej roll. Nejsem. Dva nula. Fuck out. Next. Ale to není ten doma spolupráce. Já jsem se musel koupit, ale to jsem zaplacen, protože stejně mu ty hry. Ok, ono má ten stejný actually, jo, a ono ti to dá vždycky s tím stejným asi, že? Round one. Fight! Ready. Já jsem kokot, já jsem vymrdanej. Jako já jsem dal jeden hit, kamaráde, takže to vyhraju. Kamo, děláš si... Ale ty jsi chtěl utočit, já si děsku zjemaná. Fuck out! Jsem chtěl jít do overtime. Ready. Fuck out! Boom! Finish. Ty čeho střední? Funguje to.
Tak je ještě Twin Sword, já na to potřebuju jako double. Ale má stejný. Tak nevím, jak to funguje. Proč mám ruce, vole, přelámený? Proč mám přelámaný ruce? Ready? Wait, what? Okay. Nepočítá, jsem vole miskliknul, já jsem to neměl doprostřed daný, kurva. Ready. Teď jsem ready. Ne, ale... Kamo, jebe ti? Jebe ti? Jebe ti? Co? Kamo... Vymrá sračka. Double match je to hovno. Absolutně nechápu.